Hezký podvečer u pravidelného hosta dne. Pozvání do studia dnes přijal nedávný mistr Moravy a Slezka v kulturistice a také novopečený mistr České republiky v kulturistice, Patrik Kotek. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Patriku, když se ještě vrátíme k vašemu úspěchu právě na mistrovství České republiky, na kolik jste si věřil? Vy jste soutěžil v kategorii nad 90 kg. Jaká je konkurence v českém prostředí? No, vzhledem k tomu, že tohle byla vlastně moje první soutěž vůbec v životě, tak jsem nevěděl moc, do čeho jdu. Chtěl jsem si tím splnit nějaký ten svůj chlapecký sen. Když jsem v těch 15 letech začínal s posilováním, tak jsem si říkal, že bych chtěl jednou stát na těch prknech mezi těmi nejlepšími. Takže loni v Dubnu jsem se rozhodl, že to zkusím. Rok jsem se připravoval a letos vlastně 7. května jsem se zúčastnil mistrovství Moravy a Slezka v Ostravě, které jsem vyhrál. Tam ta konkurence byla vysoká, co se týče kvality, co se týče kvantity, už to tak veliké nebylo. Byli jsme v té nejtěžší kategorii tři závodníci. Ono obecně, obecně v těch nejtěžších kategoriích je závodníků málo, v těch nižších je jich víc, takže, takže takhle. A týden na to jsem se zúčastnil mistrovství České republiky v Hradeckém hradišti. Kde nás bylo sedm v kategorii, a tam jsem taky zvítězil. To znamená první velké mistrovství, okamžitě velký úspěch. Co to znamená pro vás? Jakým způsobem třeba trénujete? Máte přímo nějakého trenéra nebo opravdu jste amatérský kulturista? Trénuji vyloženě sám, ty informace čerpám většinou z internetu nebo z časopisů, taky něco od známých, kteří jsou starší a zkušenější. A jakým způsobem trénuji? Tak momentálně 4 plus 1, to znamená 4 dny cvičím, den mám volno. Pokud mám čas, tak cvičím dvoufázově, to znamená dvakrát denně, kdy ty tréninky jsou kratší, než kdybych cvičil jednou denně, to znamená něco kolem 40 minut trénink. Vy jste povoláním strážník městské policie v Hodoníně. Pomohla vám už vaše síla v terénu přímo? A k sílání tak ne, ale člověk vzhledem k tomu, jakou má postavu, jak vypadá, protože já třeba v objemové přípravě vážím kolem 125 kg, takže jsem opravdu kus chlapa, tak budí respekt, takže ta síla potom ani není potřeba nějakým způsobem použít. Poslední otázka. Vy jste odmítl, přestože jste byl nominován na mistrovství Evropy, odmítl jste účast. Proč? Tak mělo to několik důvodů. Jednak jednak finanční, protože svaz kulturistiky nemá peníze, každý závodník si celou Celou tu cestu vlastně a vše kolem platí sám a jelikož to mistrovství Evropy bylo letos v Bulharsku, v Sofii, tak ty náklady byly pro mě prostě vysoké v tu chvíli. Druhý důvod byl časový. I když mi zaměstnovatel vycházel v přípravě maximálně vstříc, za což mu musím poděkovat, tak prostě další týden to už nebylo schůdné. Třetí důvod, výkonnostní. Člověk musí mít trošku té sebekritiky kritiky a to mistrovství Evropy už je prostě další stupeň, další úroveň a skončit poslední nebo předposlední to nechci. Chci se radši ještě rok připravit nebo připravovat a potom si tam jet pro medaily. A ještě jeden důvod, i když teda kulturistiku mám hodně rád, tak mám malého pětiletého syna, kterého jsem vlastně poslední tři týdny, co jsem se připravoval, v podstatě ani neviděl, takže už jsem neměnil bytovat ještě další týden tomu. My vám každopádně budeme držet pěstě, aby to příští rok právě na mistrovství Evropy vyšlo. Děkuji vám, že jste byl hostem dne a někdy příště viděnou. Taky děkuji na Vám diváci děkuji za pozornost a přeji hezký večer.